Svařovací pracoviště Flexarg je standardizované řešení, které je koncipováno na základě dlouholetých zkušeností společnosti ABB v oblasti svařovacích procesů a robotizace. Toto je příklad technologicky nastandardně vybaveného svařovacího pracoviště, které splňuje náročné požadavky zákazníka na stabilní a zároveň flexibilní výrobu při dodržení vysoké kvality. Pracoviště je vybaveno univerzálními pneumatickými svařovacími přípravky. Ty umožňují svařování až 12 typů dílů, které se liší svými rozměry. Tato variabilita se ukazuje jako jedna z klíčových podmínek pro realizaci projektů segmentu průmyslu, ve kterém zákazník působí. Díky tomuto univerzálnímu řešení se u projektu podařilo dosáhnout výrazné finanční úspory. Všechna svařovací pracoviště společnosti ABB splňují veškeré zákonné bezpečnostní parametry pro ochranu zdraví obsluhujících osob a jsou ergonomicky navržena tak, aby umožňovala snadnou obsluhu. Díky školení, které jsou v rámci projektu poskytovány zaměstnancům zákazníka, se zvyšuje jejich konkurenceschopnost na trhu práce a jejich osobní kredit v oblasti robotizace. V současnosti máme v České republice vyrobeno a prodáno přes 700 svařovacích buněk, které jsou instalovány po celé Evropě a částečně i mimo ní. Svařovací buňky Flexarg jsou navrženy tak, aby byly schopny plnit požadavky na digitalizaci výroby v rámci průmyslu 4.0. Námi dodávané řešení digitalizace svařovacích pracovišť je založeno na osvědčené technologii využívající širokého portfolia hardwareu pro konektivitu a nasazení průmyslového IoT. V tomto konkrétním projektu zákazník plánuje vybavit dodanou buňku o digitální vrstvu, která mu poskytne aktuální informace o výrobním procesu a zároveň navrhne kroky ke zvýšení celkové efektivity daného pracoviště.